Takže čau lidi, dneska vás chci přivítat na StargateCraftu. Ne, nic. Je to normální PvP i no PvP i fan server. Můžete tu hrát, je tu 20 slotů zatím, ale bude se to zvětšovat podle toho, jestli se tady nekoupí VIP. Jinak server většinou plné, teď byl whitelist, řešilo se pluginy, takže je méně moc plný. Aha. Takže jdem do přírody. Jdem odvan. Tady si můžete normálně postavit dům. Je to prostě normální freebuild, kde si můžete stavět domy, kde nějaký shopy, úplně jedno. Je tu 6 shop, takže si postavte klidně shop. Ale jsou to pravidla nějaký, co se nesmí, co se smí. Jdem dál. Tady je Medieval Village, což postavil CZ Ogač. Postavil to hodně dlouho, takže jsme co budeme kouknout. Gatey. Takže tady má nějaký mlýn, tamhle hra věž. Zatím to jsme jí dostavený, takže jdem zpátky. Půjdeme ještě do teleportu. Teleporty VIP zóna je od toho, jelikož nechci udařit hráče nějaký, ale někdy hráči třeba chtějí dostat bán, takže chtějí to třeba ničí schválně něco, ničí lidem domy a podobně. A VIP to moc jako nedělají, protože nechtějí bany. Takže jsme udělali jenom svět pro VIP, kde hráči nemůžou. Takže jakože to nesmí, ale to ne. Takže jdem zpátky. A ještě tu je takový... Boha. Ještě tu je event. Zatím jsou tu 3, tenis, hardcore, ale jediný, který jde, je můj skákačka. A je to taková hezká skákačka, taková na uklidnění, vyhraje 15 diamantů, na konci jako mandlo, takže to dostanete a pak se pornete pryč. Abyste si nemohli dívat sport. Jdem zpátky. Tak. Promiňte, tady. Sound microphone muted. A tady je VIP. Average stojí 100, VIP 80. Teď si řekneme výhody. Takže VIP má může použít příkaz HUD, což je třeba Diamond Block 1 a dám si HUD a mám to na hlavě. Pak, když je plný přístup na plný server, to je samozřejmě, že i když je plný, tak to někoho kikne a vy se tam připojíte, když jste VIP nebo Heavy. Protože je to prostě výhoda mít, no. Jelikož je server plný, teď je for whitelist asi, tak nic, no. Takže zatím to nebudete potřebovat, ale jakože to, že pak je většinou plný a bude se to určitě zvětšovat a určitě bude víc lidí doufám hrát. Takže pak máte před jménem VIP. VIP to vypadá takhle, to máte před jménem. Je to výhoda, všichni nás budí. Další respekt k ostatním hráčům. Znamená to, že všichni jako vás budou vidět, když máte před jménem VIP a nebudete tam jakoby, že všichni vás budou vidět, co jste napsal a jakoby, že budete více oblíbenější a podobně u adminů. Pak se admin jako bude třeba nějaký nábor a když se VIP, tak máte větší šanci na admina a podobně, na helpery, vodery a podobně. Pak na rok na unban, ale VIP bude smazáno. Jelikož třeba si někdo bude cheatovat, nebo podvádět ve hře, nebo něco dělat úmyslně, tak můžete dostat doživotní ban. A doživotní ban si můžete vyměnit za VIP, ale bude vám smazáno. Nebo se ho koupíte přes SMS-ku, ale to ještě doděláme určitě. Sportování. To znamená, že si na někoho potom předám tepa a jim chce si neaže, takže to přijmu, tepa a cet a portnu se na sebe. Tepa a here to je zase, že někoho portnu k sobě. Pak fokry. To jsou frakce. Frakce je něco jako kmen, dalo by se říct. Postavíte si svůj hrad a bojujete proti ostatním kmenům. A jelikož třeba frakce bude 5, tak prostě si postavit hrad a budete mezi sebou TNTčkám bojovat nebo PvP guny a podobně.
PvP, co jsem vám teď řekl, ale to si necháme nakonec, protože to je nejlepší. Což jako pro mě nejlepší, je to zábavný. Varpy. Varpy, dobytek třeba. Tam jsou zvířata a podobně. Takže varp, dobytek. A teď si můžete zabít normálně zvířata. Jsou to všechny jedné ovce, protože by žrali trávu a ničili by to. Tady máte shop. What the fuck? No. A tady ještě musíme dořešit. Takže jdeme na spavem a další výhody. Další výhoda je tu varpy. Varp vytvoříte pomocí varp create jméno, to je veřejný, a varp create jméno, to je soukromý. Message, napíšu si třeba message, ahoj. A je to soukromá message. Vidíte? A teď se dostaneme k Eevee výhodám. Eevee může mít game mode. Může mít plugin, který má efekty. Někdo hraje Team Fortress jako unusual headky. Může se najít ve veřejně Ender Farmě, což vám ukážu, ale teď nejdou ty varpy, takže teď asi ne. A má přístup do flat kreativ světa, jenom pro Eevee. VIP tam nemůžou. Tady dám MVTP flat pro Eevee. Tady máte kreativ, jakože normálně, a můžete si to stavět. Jdem zpátky. Tady pak. Máte sety do Survivors, můžete si to říct adminovi o sety, že každý Survivor dostane se začátku něco, abyste byl lepší. Pak můžete fly, jakože lítat, bez kreativu, a god, jakože jste nesmrtelný bez kreativu. No to asi všechno, a teď se vrátíme k PvP Gun. Warp RG event, jo, teď mi to nejde, takže musím jinak. Ukážu to tady. PvP Guns je plugin na, že když si vezmete whole, všechny, na nějaký využití, tak střílí jakoby náboje. Teď třeba tady to potřebuju snowball. Okay. Takže si givnu snowball. A tím jakoby to střílím takhle. Tady to potřebuje seed, takže jsem i seed. A střílím prox. Pak, tady to potřebuju flint. Rovnou si dám ještě TNT a clay ball. Tady to střílí takovou brosnu, která letí daleko. Tady to bombu, což jsme vymysleli takový event, že takhle se odpoluješ na různý stanoviště. A pak tady to, snipem má to dobrý damage. To je takhle třeba prase. Jo, můžeme si to ukázat na prasatech třeba tady. To dává na 2. Teď to je broxna. Taky broxna. Je to výhodný pro VIP, může takhle mezi sebou bojovat, je to sranda. A teď jdem na plugin, čili jsem si Spark. Spark je plugin na ty efekty, takže třeba Spark. Spark list. Dáme Spark Potion. Dáme si třeba Spark Potion red. Takhle se mi to dělají potiony, furt jakože mám takový efekt. A teď si dám třeba Spark Order. Pardon, spadl Minecraft, takže jdeme zpátky k Spark. Tady dáme třeba Spark Order. Teda Spark List Order. Tam dáme třeba Spark, nevím, vezme se tady třeba Ender. Máme efekt endermanský takový. Nebo si dáme Spark Dead. Máme takovýhle efekt. Pardon. Teď vyblbne ten. Je fajn. Takovýhle efekt máme. A teď dáme třeba Spark List. A dáme si Spark Svědl třeba Rainbow. Obnovíme rainbowové bublinky. A nebo si dám Spark Block jde třeba Cobblestone. Takhle mi praskají cobblestone.
Ne. Takže si dám třeba jde 1. Ne, to nemůžu, takže tam jde diamond block. Taky jsem plastikou diamond bloky. A vypnu to tím, že si dám takhle stop. To je asi všechno, co bych vám ukázala k pluginům, ale ještě si zahrajeme Survival Games. Survival Games je, kde hrajete s kámošema, nebo třeba pro 20 lidí klidně, a prostě tam hrajete proti ostatním, tady vy si vezmete často nějaký zbraně a podobně a bojujete proti ostatním. Tady dáme si Ghost Heart. Počkáme 5 sekund a teď rychle poběžíme pro čestky. A pak prostě si tady běháme po světě a vybíráme ostatní čestky. No a ty dementi si berou tady hned, takže já si vylezu nahoru, vezmu si ty nejlepší věci. Super, super. A chtělo by to meč. Tady je meč. Sakra. Samý brnění, ale žádný meč. Zabijím. A je to lepší jako třeba ve 20 a udělat si pak tým s někým třeba ve 2. Mě zajímá, kolik má HP jako. No, dobrý. Boha, tipni už. Nice. No, super, teď nemám žádný meč. Takže to bude hodně těžký. Takže dáme si meč. Ale jako nikomu to neříkejte. A kde je lakarna? Já on jsem něco viděl. Hele, čestka. On si nejde. Kde je ten lakarda? Doufám, že nešel do dolu. Ok, tak to je úplně dement. A jako můžete to najít i diamantové věci, což je takový fajn, ale je to fakt hodně malá náhoda. Tak asi ne. Pojď to nikam nezapad. No, teď jsem to zapad já. Super. Dobrý. Našel jsem nějaký východ. Hele, Ender Perla, to hodí. Dobrý, tady je další česka, takže si ji vybereme. Jinak omlouvám se za šum, je to můj počítač. A teď najdeme lakarnu. Lakardo. Vím, že vás už trošku asi nebaví, ale tak chci to dohrát, takže jdu ho najít. Ne. Uf. Řeknu mu, že jsem umlínu. Hele, čestka. Vybraný. Dáme tu toho, aby nás všiml. Super. Teď se vyhnu. Jako tady samozřejmě tady to pověš nepoužívat nebudu, ale to zatím ukazuju. Ne. Kurňa. Tady je konec. A kurňa. Ještě to zabijeme. Trošku se to pozabíme, brutálně. No, tak děkuji, že jste koukli na video a doufám, že se stavíte. Čau.